Takže já se samozřejmě rozloučím se svými stoupenci. Bylo to dobré. Ale pokud mám být souboj férový, je dobré pozdravit i svoje odpůrce. Hezký den. Kdo je ten třetí? Ten nějak zmizel. No nic, nevadí. Takže pane ministře, podejme si ruce. A uvidíme, to uvidíme. A 4% nástup je velice, velice malý, takže pořád je to v podstatě remíza. Drží se. Tak jo. Tak jo. Tam přeci odpověděl Miloš Zeman sám. Ale vy jste říkala, že my budeme mít právo reagovat. Reagovala druhá strana, já se tady hlásím jako blbec. Já se tady hlásím jako blbec a nic. Jsem na straně velmi. No. Já se vám nadivím, ale opakuji, je to bulvární televize. Co jste čekal? To je pravda. No. Tak jo, děkuji. Káva. Tak. No, je to bulvár, který samozřejmě koupil za druhou stranu. Ano. Jitka řekla úplnou píčovinu s prominutím a nás na to nenechá zareagovat. Vůbec prostě tak. Dané, vy máte vždycky jako významná osobnost možnost reagovat na to při nějakém rozhovoru. Já, ano, to přesně udělám. Jsou to ještě přesně udělám. Dva dny do voleb, jo? A takže budu hrozně rád, když to uděláte. Udělám to. Hned teď zavolám Oldovi, aby mi domluvil rozhovor do blesku a to dokud jsem rozčílený. Kuj železo, kuj železo. Přesně tak.